Ale čím jsem ti blíž, tím dál ode mě odcházíš. Já dávno ti chci říct, že bez tebe nejsem to já. Bez tebe je ten den, jenom 24 hodin, trhlina v čase, kde ztracený dokola se brodím. Bez tebe je polibek, mokrá stopa na rtech, bez tebe je štěstí prázdný slovo čmaraný na zdech. Bez tebe žádný pocit mě už nebere, jsem jak svázaný v řetězech sledovatělým jezeře. Bez tebe jsou věty, jenom fráze bez citu, srdce jak pokoj bez oken, bez šance úsvitu. Bez tebe je život, jak po velký kocovině, miliony aspirinu a ty pořád v mojí hlavě. Bez tebe jsou slzy, vodopády na mý tváři, bez tebe jsou vzpomínky, řebík, co do rakve vrážíš. Bez tebe každý kousek ode mě si veme, já budu vždycky v duchu objímat už jenom tebe. A ty víš, že bez tebe nemůžu dlouho být, je to jak tisíc nocí být a nikdy hvězdy nespatřit. Dávno víš, že nejvíc nesnáším. Ty vole, viděl. Jak má se... Více světlí, ne? No.